Zdravím dámy a pánové, možná jste jako já před pár dny dostali chuť zahrát si nějakou klasickou střílečku, jednu z prvních her z roku třeba 96-97, například Doom 2, Doom 1, Warcraft, Duna 2. A máte 64-bitový Windows, tím pádem vám hra nešla. Takže vaším řešením je DOSBox, je to šikovný program, který dokáže spustit třeba 16-bitové hry na 64-bitových Windowsech. Jak tohle udělat? Takže stáhněte si soubory z popisu videa, extrahujte je a máte tady instalaci DOSBoxu. DOSBox nainstalujete, já ho instalovat nebudu, já už ho nainstalovaný mám. Jakmile ho nainstalujete, tak ho spustíte a uvidíte, že je to taková jako kdyby konzole. Ty, co v konzoli neumí, to budou mít trošku těžší, ale jak spustit jednoduchou hru, tak to je v pohodě, to vám ukážu. Je to opravdu jednoduché. Dále si vybereme hru. Můj příklad je například Doom 2. Takže složku Doom 2 si nakopírujeme na disk C. Já už to tady mám, takže jenom nahradím. Nakopírujeme si to na disk C. Dále, co musíme udělat? Tak se musíme v konzoli dostat na ten disk C. Takže co uděláme? Tak dám mount C, mezera. C, dvojtečka a lomená čára. Jak se dělá taková lomená čára? To je jednoduché. Nalevo od čipek máte tlačítko Alt-Gr. Takže zmáčkněte Alt-Gr a Q. Uděláte lomenou čáru. Tak. Potvrdíme Enterem a dále dáme C, zase dvojtečka a lomená čára. Momentálně jsme se dostali do disku C. Dál se musíme dostat do složky Doom. Takže dáme CD, tak se dostaneme do složky Doom 2. Teď jsme ve složce Doom 2. Dále už jenom stačí spustit aplikaci Doom 2, takže jenom napíšeme Doom 2. A jak vidíte, Doom se nám spustil. Můžeme normálně, vidíte klasický první level Doomu a můžeme normálně hrát. Přesně takhle to jde udělat u jakékoliv hry. Například tu mám ještě hru Wolf 3D, Wolfenstein 3D. Takže zase dáme mount C. Tak. Zase dáme C. Wolf. No. Dostane se do složky Wolf. Jo. Pardon. Tak dále se musím dostat do složky Wolf 3D, tam mám trošku víc složek. A už nám stačí spustit spouštěcí soubor Wolf 3D. Jak vidíte, taky funguje. Tak. Tohle můžete udělat u každé jakékoliv hry, prostě co je na 16-bitový operační systém, na 32-bitový. Všechno vám půjde. Takže pokud vám video pomohlo, tak určitě ho nezapomeňte sdílet se své kámoše, kteří mají stejný problém jako vy. Určitě ukažte video a je rodičům. Váš taťka si určitě rád zaspomíná na svoje mladá léta, kdy hrál na staré bedně, ještě na disketě, třeba Doom 2, hodil tam disketu, hrál. Hra měla 5 mega, což bylo neuvěřitelné v té době, to byla nejlepší hra, co kdy byla, teďka má hra 13 giga, řekne se 13 giga. No, dobře, takže sdílejte video, pokud vám pomohlo, tak dejte like, a pokud vám pomohlo ještě víc, že jste rádi, takže můžete dát odběr, moc mi tím pomůžete, a já budu rád za vás, že jste rádi. Takže víte, co máte dělat, a u dalšího videa, naschle.